nesmíme bát, podívat se pravdě v tvář. Kdo chce zapalovat, musí sám hořet. Umáli! Na vítězství, na vítězství. Jeja, rozešlat Čechy. To nebude problém. Co když se české dějiny odehrály trochu jinak? Měl bych pro vás takovou malou zajímavou prácičku. Práci? Jsem šlechtic. Co pak jsme hrdina? Ne, já nechci být hrdina. Co to činíte? Nemůžete měnit dějiny. Okamžitě mě vrťte. Luci a sestry. Jan Žižka. Odkud? Strsova. A já si konečně jedu pro tu českou korku. Uvidíte v kinech od 7. listopadu v animované komedii Husiti. To by mohlo být úspěch. Prodej na DVD.